Ček řekl hubky do pyžama, myslí, že spinkám za šera. Zjevuje se, když si sama bludný rytíř ve zbroji, kostlivec do žeber jak do struhadla špacírkou cinká. I když se zabalí do prostěradla, princezny se nebojí, vybobáci se po leptech mířím z poštolek a ze sokolů, na dubech visí znudění netopíři, houpají se hlavou dolů, když zakopneš obludný kámen, cesta zpátky se ti schová, pamatuj, s tulákem je v téhle tmě, amen. Tma je to přímo, povidlová.